Pěkný a příjemný středeční podvečer. Vítám vás opět při poslechu pravidelného zpravodajského pořadu Studia Berlín Svobodného rádia s názvem Geopolitan. Než se dostaneme k dnešním zprávám, tak mám pro vás jednu takovou možná příjemnou zprávu, protože a poněvadž jsme technologicky ve studiu trošku pokročili, tak je tady možnost, že těch zpráv tím, že jich je tak strašně moc, tak uděláme buď to jedno vysílání v týdnu ještě navíc, a nebo do budoucna uděláme dvouhodinové vysílání podle toho, jak se domluvíme s dalšími studii. Tak a my, protože máme dneska opravdu skutečně těch zpráv hodně, tak vynechám i ten jejich přehled a přejdu k těm zprávám samotným. Takže ještě jednou pěkný a příjemný dobrý večer. Nemusím se ospravedlňovat, jsem totiž bohatý. Bill Gates prohlásil, jsem řešením klimatických změn, proto mohu létat soukromými tryskáči. Ve velmi trapném rozhovoru s reportérem BBC Bill Gates prohlásil, že je pro něj naprosto v pořádku létat po světě v soukromých tryskáčích, protože dělá proboj proti změně klimatu mnohem více než kdokoliv jiný. Bill Gates, ten takzvaný samozvaný spasitel lidské civilizace, se kvůli svému soukromému tryskáči nemusí ospravedlňovat. Alespoň si to Bill Gates myslí. V rozhovoru tvrdí, že jeho uhlíková stopa není problém, protože i nadále utrácí miliardy dolarů na boj proti klimatickým změnám, jak uvádí Zero Hedge. Měl bych zůstat doma a nejezdit do Keni a učit se o zemědělství a malárii, řekl Gates v rozhovoru s Amolem Royanem. Vyhovuje mi myšlenka, že nejenže nejsem součástí problému tím, že platím za offsety, ale jsem součástí řešení prostřednictvím miliard, které moje skupina Breakthrough Energy Group vynakládá, dodal dále Gates. Nedávno Gates létal po Austrálii na palubě svého luxusního soukromého letadla za 70 milionů dolarů, aby lidi poučil o změně klimatu. Gates, který prohlásil, že energetická krize je dobrá věc, tak vlastní nejméně 4 soukromá letadla, která dohromady stojí 194 milionů dolarů. Studie profesora ekonomie na Linneově univerzitě Stephena Gröslinga zjistila, že Gates jen v roce 2017 nalétal více než 213 tisíc mil na 59 letech soukromým tryskáčem. Nedávno Gates proletěl Austrálii na palubě svého luxusního soukromého tryskáče za 70 milionů dolarů, aby vzdělával lidi, no právě o změně klimatu. Takže to byla na začátek taková, řekněme, zajímavá zpráva. Nyní přejdeme k vážnějším tématům. Strojírenství v německém Sasku trpí sankcemi vůči Rusku. Ruské sankce totiž poškozují zejména německé velké firmy. Evropská unie plánuje další zpřísnění sankcí vůči Rusku. Podle listu Die Welt to pravděpodobně bolestivě zasáhne zejména německé strojírenství. Předseda saské parlamentní strany AfD Jörg Urban v Bundestagu vysvětlil situaci následovně. Sasko je strojírenská spolková země. Ve strojírenství působí v Sasku asi 1000 podniků s 45 tisíci zaměstnanci. Toto odvětví již v minulosti nesmírně utrpělo ruskými sankcemi. Například jedna středně velká firma z Chemnicu přišla podle vlastních informací o 15 milionů eur. Firmě bylo zakázáno vyrábět stroje speciálně pro ruský trh poté, co již byly provedeny investice. Z těchto zákazů mají radost zejména Číňané. Zakázky, které mají saské firmy zakázané, se radostí přebírají čínští konkurenti. No a to se projevuje. Sankce se ruské vlády nijak nedotýkají. Způsobují pouze obrovské škody německým firmám a občanům. Vyzývám proto předsedu vlády za CDU Michaela Krečmana, aby na první místo postavil zájmy saského hospodářství. To znamená, jak AfD již nesčetněkrát požadovala, zemská vláda by se měla zasadit o ukončení neúspěšné politiky sankcí.
No a hospodářské a kulturní vztahy jsou podle mého názoru důležitým mostem k tomu, aby bylo možné obnovit mír v Evropě. Globální kontrola prostřednictvím CBCD, digitální měny centrálních bank, jsou útokem na svobodu. Do roku 2020 úplně přijme digitální měnu 11 zemí a více než 20 dalších bude na cestě k jejímu přijetí. Digitální měny centrálních bank neboli CBCD jsou digitální měny podporované vládou, které vydává centrální banka. Jejich rychlé zavádění má za cíl vytvořit nový systém ekonomických transakcí, který by mohl vést k nové formě moderního otroctví. Přijetí CBDC zkoumá 114 zemí, které představují více než 95% světového HDP, přičemž v roce 2020 to bylo jen 35 zemí, jak uvádí LifeSite News. CBDC, tedy digitální měny, jsou propagovány jako digitální tokeny, které mohou zjednodušit měnovou politiku a vytvořit pohodlnou bezhotovostní společnost. Kvůli své digitální povaze jsou někdy přirovnávány ke kryptoměnám, ale existují mezi nimi důležité a zásadní rozdíly. Zatímco kryptoměny jsou decentralizované a umožní anonymní transakce, CBDC jsou centralizované a mohou sledovat každou transakci. Mohou být také kontrolovány těmi, kdo jsou u moci. To znamená, že veškerá vaše aktiva v CBDC, tedy digitálních měnách, mohou být centrální mocí odebrána nebo odstavena a vy s tím nemůžete udělat vůbec nic. Finanční guru Catherine Austin Fitzová, editorka The Solary Report, varuje, že před našima očima vzniká otrokářský systém, který je prosycen ideologií transhumanismu a technokracie. Složitý, chaotický plán využívá pandemie k úplnému přetvoření světových měn a celého našeho způsobu života. Fitzová tento proces přirovnává k hnaní ovcí na jatka a vysvětluje, jak pandemie přiměla lidi spoléhat se na své vlády, že je ochrání před neviditelným nepřítelem, v tomto případě to byl COVID-19, a poté využila strachu, aby lidem zabránila žít to, co kdysi považovali za normální život. Ke stádní mentalitě patří také podpora zadlužování do té míry, že lidé zoufale hledají jakýkoliv tok peněz, který by jim pomohl pokrýt každodenní životní náklady, až se dobrovolně vzdají svých práv výměnou za jakoukoliv úlevu, která je jim nabídnuta. Konec konců není to poprvé v historii. Doktor Josef Mercola v této souvislosti píše, cituji, centrální banky tlačí na centrální kontrolu. Věří, že pokud ji nezískají, ztratí kontrolu. Vzhledem k tomu, že neplní žádné zásadní funkce a že jejich kontrolní činnost je mimořádně škodlivá a drahá, mohlo by to být velmi dobré jak pro naši svobodu, tak pro naše peněženky. Konec citátu. Příležitost závisí na našem vedení. Začněte tedy vést, kde můžete a jak můžete. Nikdy nevíte, co se může stát, dokud to neskusíte. Tak, teď je to konec citátu. Deindustrializace Německa pokračuje, no a samozřejmě i s tím deindustrializace a ekonomický pád České republiky, to je jasné. Snižování počtu pracovních míst ve Fordu, zaměstnanci Fordu jsou obětí takzvaného e-šílenství tamní spolkové vlády. Propouštění ve Fordu je důsledkem stále rostoucích miliardových dotací na e-auta a současné války německé vlády proti spalovacím motorům. Tomu se automobilky přizpůsobují, samozřejmě k nelibosti zaměstnanců, jejichž pracovní místa se nyní v Německu ruší. Mluvčí pro hospodářskou politiku parlamentní skupiny AfD Leif Erik Holm považuje dotační politiku spolkové vlády za částečně odpovědnou za propouštění v německé pobočce Fordu. Deindustrializace Německa postupuje. Ti, které politika zdanění energií ještě nepřivedla ke krachu nebo k odchodu ze země, jsou vyhřazováni svými ekologickými dotačními opatřeními narušujícími hospodářskou soutěž. Propouštění ve Fordu je důsledkem miliardových dotací pro e-auta a současného boje trafikantů proti spalovacím motorům.
automobilky se tomu přizpůsobují, k nelibosti zaměstnanců. Jejichž pracovní místa se nyní ruší, ti jsou totiž obětí e-šílenství této spolkové vlády. Konvenční pohon je bez nutnosti vytlačován z trhu a z politických důvodů je ničen důležitý pilíř automobilového průmyslu a celého dodavatelského odvětví, tedy oblasti, v níž bylo Německo lídrem na světovém trhu. Parlamentní skupina AfD v německém Bundestagu požaduje ukončení této sebedestruktivní politiky. Propouštění ve Fordu je jen posledním článkem katastrofální hospodářské bilance spolkové vlády a jsou výsledkem ideologického kurzu, v němž se spolková vláda snaží všemi prostředky prosadit své cíle proti jakémukoliv smyslu tržního hospodářství a průmyslové politiky. Ať to stojí, co to stojí. A nyní to téma, které hýbe i Českou republikou. Důchodová reforma. Ta byla zamítnuta. Nikoli v České republice, ale ve Francii. Miliony Francouzů demonstrovali proti Macronovi. Téměř milion lidí, včetně mnoha mladých lidí, demonstrovalo předminulý víkend po celé Francii v reakci na vládní návrh důchodové reformy. Protesty se opakovaly i minulý víkend. Prezident Emmanuel Macron tvrdí, že reforma je nezbytná k zajištění budoucnosti důchodového systému, ale čelí velkému odporu. Nedávné demonstrace přivedly podle odhadu jen v Paříži do ulic na protest zhruba 500 000 lidí. Odbory doufaly, že nadcházející demonstrace 16. února přiláká k účasti ještě více lidí. A přilákala. Reforma znamená zvýšení věku odchodu do důchodu z 62 na 64 let, proti čemuž se mnoho Francouzů ostře staví. Podle France 24 tvoří značnou část demonstrantů, možná poněkud nečekaně, zejména mladí lidé. Žijeme ve světě fixovaném na produktivitu a nyní musíme pracovat o 2 roky déle, abychom mohli vyrábět ještě více. To není udržitelné, řekl jeden z mladších demonstrantů. Francouzi mají jednu z nejdelších dob odchodu do důchodu mezi obyvateli zemí OECD a velká většina obyvatel si nepřeje, aby se to měnilo. Podle průzkumu jsou proti změnám 2/3 obyvatel. Podle OECD je skutečný věk odchodu do důchodu ve Francii 60,4 roku u mužů, 60,2 roku u žen. Pro srovnání, v Německu jsou tyto hodnoty 63,1 roku pro obě pohlaví. A dále ve Francii dostává důchodce v průměru 73,6% své čisté mzdy jako důchod. Ve Německu, nejbohatší zemi Evropské unie a dojné krávě unie, dostávají důchodci jen 51,9% své poslední čisté mzdy. A těch pár drobných se musí ještě zdanit. Ale nikdo v Germanii kvůli tomu nevyjde do ulic. A v České republice taktéž ne. S takovými čísly by Francouzi Macrona nebo kohokoliv jiného už dávno vyhnali. Více zbraní, nové sankce, více munice a to vše včera bylo pozdě a hlavně zadarmo. Zelenského požadavky, tak to je zdánlivě nekonečný příběh. Neustálé Zelenského požadavky na další zbraně, další munici a nové sankce proti Rusku neberou konce a jsou stále nehoráznější. Dodávky by měly být v ideálním případě uskutečněny včera a vše samozřejmě zdarma. Dvě úvodní věty nutí mnoho lidí, pravděpodobně nejen v Německu, rozčileně obracet oči v sloup. Lauterbach varuje a Zelenský požaduje. Zatímco se Lauterbachovi scénáře soudného dne pomalu, ale jistě propadají do propadliště dějin, Zelenský požaduje stále více, hlasitěji a drzeji. Člověk má dojem, že svými naprosto bezbřehými eskapádami z požadavky už dávno ztratil pojem o realitě.
Ukázkové jsou zde dva příklady. Jednak jeho vojáci spotřebují za den více munice, než dokážou za stejnou dobu vyrobit všechny země NATO dohromady. Přesto stále požaduje další a další dodávky munice. Pro dvě země je míra již přetékající. Jedná se o Nizozemsko a Dánsko. Ty se stahují z fronty dodávek těžkých bojových tanků, jak informují některá média. Jako důvod uvádějí, že nebudou oslabovat vlastní národní obranu tím, že by Ukrajině poskytli moderní bojové tanky. V každém případě se tanková koalice vytvořená německým ministrem obrany Pistoriusem rozpadá. Kromě dvou již zmíněných zemí, Švédsko a Finsko prohlásili, že nedodají ani jeden tank, dokud nebudou členy NATO. Španělsko oznámilo, že poskytne 3 až 6 tanků, ale jasný závazek Madridu stále chybí. Francie těžké tanky stejně nedodává, takže na moderní Leopardy 2 zbývá 14 tanků přislíbených spolkovou vládou v Berlíně a celé 3 z Portugalska. Polsko má problémy ohledně stavu a operační způsobilosti slíbených tanků. Kanada chce poslat možná 3 tanky a Norsko stejně možná 8 tanků. Ať Zelenský zuří, naléhá a žádá, jak chce. Nikdo, kromě vojenských analfabetů v pestrobarevné vládě v Berlíně a servilní vládě České republiky, ho stejně neposlouchá. Textové zprávy mezi von der Leinovou a šéfem společnosti Pfizer Albertem Bourlou. New York Times žaluje Evropskou unii kvůli redigovaným textovým zprávám společnosti Pfizer. Americký deník New York Times žaluje Evropskou komisi za to, že nezveřejnila textové zprávy mezi předsedkyní Ursulou von der Leyenovou a generálním ředitelem společnosti Pfizer Albertem Bourlou. Deník tvrdí, že komise je ze zákona povinna tyto zprávy, které by mohly obsahovat informace o kontroverzní mnohamiliardové dohodě Evropské unie se společností Pfizer o nákupu dávek vakcíny COVID-19, zveřejnit. Žaloba byla podána k Evropskému soudnímu dvoru 25. ledna a tento týden byla zveřejněna na internetu, ale žádné podrobné informace zatím na internetu nejsou k dispozici. Deník The New York Times se k žalobě nevyjádřil, ale podle prohlášení, které noviny poskytly serveru Politico, vede většinu řízení podle zásady publicity. Předvolání k soudu bylo podáno na základě vyšetřování evropské ombudsmanky Emily O'Reillyové v lednu 2022, která zjistila, že komise postupovala nesprávně, když nezveřejnila textové zprávy po veřejném dotazu novináře Alexandra Fanty na webu netzpolitik.org. Šetření úřadu ombudsmana zjistilo, že komise výslovně nepožádala prezidentskou kancelář o zveřejnění textových zpráv, což mohlo dát Ursule von der Leyenové čas na jejich vymazání. Na vysvětlenou, komisařka EU pro hodnocení a transparentnost Věra Jourová uvedla, že textové zprávy mohly být smazány kvůli jejich krátkodobé povaze. A jestli si, vážení a milí posluchači, pamatujete na zprávy, tak on už je to rok, možná více, tak Věra Jourová vehementně tyto obchody, tyto černé obchody šéfky Evropské komise Ursuly von der Leyenové doslova kryla. Česká média o tom nenapsala ani řádku. V německých médiích se objevily články, kde Jourová to vysvětlovala tak, že soukromé textové zprávy
nepodléhají vlastně uložení do archivu. Tak, pokračujeme dál. Již dříve zažaloval německý deník Bild Evropskou komisi, aby získal dokumenty týkající se jednání o nákupu vakcín COVID-19 od společnosti Pfizer-BioNTech a AstraZeneca. Ačkoliv jeho žádosti bylo soudy zamítnuto, deník Bild, který je podobně jako Politico vlastněn společností Axel Springer, získal některé dokumenty související s jednáním, včetně e-mailové korespondence z června 2020. V průběhu soudního řízení s Bildem však nevyšly najevo žádné informace o dřívějších kontaktech von der Leyenové s generálním ředitelem společnosti Pfizer Bourlou. Tak, hned se dostaneme k další zprávě. Důkazy o zapojení USA jsou zdrcující. Řeč je samozřejmě o plynovodu Nord Stream. Kreml navázal na výbuch plynovodu Nord Stream. USA by se měly pokusit dokázat, že za výbuchy Nord Streamu nestojí. V prohlášení to podle agentury Reuters napsalo ruské velvyslanectví v USA. Moskva považuje zářijovou sabotáž v Baltském moři za akt mezinárodního terorismu a nedovolí, aby byla zametena pod koberec, jak uvedlo velvyslanectví podle agentury Reuters. Odvolalo se na výzkum novináře Seymoura Hersche, podle něhož to byly Spojené státy ve spolupráci s Norskem, kdo vyhodil do povětří plynovody Nord Stream. Ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov v celé kauze zmiňuje také roli Švédska a Dánska. Obě země již 6 měsíců neodpovídají na oficiální dopisy ministra ruské vlády Michaela Mišustina, v nichž žádá o jmenování osob odpovědných za kontakty ohledně útoků na Nord Stream, říká Lavrov podle agentury AP. Bidenova administrativa popírá, že by se jakkoliv podílela na vyhození 2 plynovodů v Baltském moři do povětří. Mluvčí ministerstva zahraničí Ned Price ve středu prohlásil, že je to čistá dezinformace, že Spojené státy stály za tím, co se stalo na Nord Streamu. Mezitím je však dobře známo a zdokumentováno, že Bidenovo rozhodnutí o sabotáži plynovodu přišlo po více než 9 měsících přísně tajných zákulisních debat ve Washingtonské komunitě národní bezpečnosti. Úvahy se již dávno týkaly výhradně toho, jak nejlépe tohoto cíle dosáhnout. Už dávno nešlo o to, zda bude mise vůbec provedena. Postavte pachatele a ty, kteří za ním stojí, před soud. Rusko žádá Radu bezpečnosti OSN o vyšetřování projektu Nord Stream. Podle zástupce ruského zástupce při OSN Dmitrije Poljanského, Rusko požádalo o svolání zasedání Rady bezpečnosti OSN na 22. února, tedy na dnes, aby se projednala sabotáž plynovodu Nord Stream. Duma útok odsoudila a vyzvala, aby pachatelé a ti, kdo za ním stojí, byli postaveni před soud. Cituji, ve světle nových informací o výbuchu plynovodu Nord Stream jsme požádali o svolání zasedání Rady bezpečnosti OSN na 22. února v 15.00 New Yorkského času, uvedl Poljanský. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharovová vyzvala Bílý dům, aby se vyjádřil k výbušné zprávě investigativního novináře Seymoura Hersche. Cituji, Bílý dům se nyní musí k těmto skutečnostem vyjádřit, uvedla Zacharovová. Samozřejmě na své stránce na Telegramu, kde shrnula Hershova tvrzení o údajné sabotáži plynovodu Nord Stream ze strany USA z 26. září 2022. Ruská duma v rezoluci k této záležitosti dále uvedla.
Ruská duma se rozhodla, že bude pokračovat ve své činnosti. Výsledky vyšetřování amerického novináře Seymoura Hersche, zveřejněné 8. února 2023, jasně dokazují, že armáda Spojených států amerických a jejich norští komplicové spáchali zločinný útok na tři větve plynovodů Nord Stream a Nord Stream 2 v Baltském moři. Vláda Joea Bidena, která nezákonný rozkaz vydala, nese plnou odpovědnost jak za mnohamiliardové škody způsobené vlastníkům nejdůležitější energetické infrastruktury euroasijského kontinentu v Rusku, Německu, Francii a Nizozemsku, tak za dlouhodobé nepříznivé dopady tohoto útoku na hospodářský rozvoj zemí celého regionu i za katastrofální škody na životním prostředí. Tyto skutečnosti se dostaly na veřejnost jen díky odvaze a profesionalitě Seymoura Hersche, jednoho z nejznámějších amerických investigativních novinářů, který si získal celosvětové uznání za odhalení hrůzných zločinů spáchaných americkými vrahy ve vietnamské vesnici My Lai. Nedávné zločiny USA byly odhaleny celému světu. Nyní musí následovat důkladné mezinárodní vyšetřování, potrestání pachatelů a náhrada způsobených škod. Cynická touha vlády USA po světové geopolitické nadvládě a ekonomických výhodách prostřednictvím násilné likvidace přirozených konkurentů, spojená s agresivní rusofobií a naprostým ignorováním mezinárodního práva, je staví na roveň bezohledným teroristům a válečným zločincům. Američtí politici ignorovali životní zájmy svých nejbližších spojenců a rozpoutali sankční válku, která je v rozporu se zásadami volného obchodu a spravedlivé hospodářské soutěže a dodnes podněcuje, podporuje a usnadňuje ozbrojené konflikty. USA provádějí tajné operace s cílem svrhnout demokraticky zvolené vlády po celém světě, které jsou pro ně nepohodlné. Nyní v rámci této agresivní a nezákonné politiky vyhodili do povětří nejdůležitější infrastrukturu evropského kontinentu. Poslanci státní dumy Ruské federace tímto žádají, aby bylo v Radě bezpečnosti OSN zahájeno důkladné vyšetřování tohoto zjevného aktu mezinárodního terorismu, aby bylo provedeno úplné právní přezkoumání této ohavné sabotáže a aby ti, kdo stojí za tímto naprosto nevybíravým zločinem, který ohrožuje bezpečnost celého euroasijského kontinentu a kdo jej spáchali, byli postaveni před soud. Konec citátu. Obklíčení města se blíží. Zelenský prohlašuje Bachmut za město pevnosti. Boje v okolí strategicky významného města Bachmut trvají již několik dní. Ukrajinským vojákům v Bachmutu hrozí, že budou obklíčeni. Zelenský však místo toho, aby nařídil ústup a ušetřil tak životy svých vojáků, prohlásil Bachmut za město pevnosti, které je třeba udržet za každou cenu. Již několik dní postupují jednotky ruské armády na Bachmut, kdysi strategicky významné město s téměř 74 tisíci obyvateli. V dubnu 2014 proti městu, které drželi bojovníci z Doněcka, postoupila ukrajinská invazní armáda a po těžkých bojích v červnu téhož roku ho obsadila. Separatisté a část obyvatelstva ruského původu uprchli z Bachmutu do oblasti v Doněcku, které nebyly obsazeny ukrajinskou armádou. Po mnoho let zůstal v Bachmutu relativní klid. Ukrajinské síly měly klidný život. Tomu je už několik dní konec. Na severu a jihu města ruské jednotky vrážejí klín do ukrajinských pozic a odřezávají Bachmut od zásobovacích linií. Celostátně důležitou silnici M03, která spojuje Bachmut s důležitým městem Sloviansk, kontrolují ruské jednotky několik kilometrů severně od Bachmutu. Po této silnici se do města ani z města nic nedostane. Na jihu byl klín zatlačen ještě
ještě dále. Regionální silnice T0504 je rovněž pod ruskou kontrolou. I zde byly zásobovací trasy do města uzavřeny. Kromě toho ruské pozemní jednotky postupují do jižních a východních částí města. Ukrajinští vojáci by se z Bachmutu mohli ještě stáhnout. Polní cesty a vedlejší silnice na západě jsou zatím volné. Zelenský však nechce šetřit životy svých vojáků. Podle zprávy Euronews prohlásil Bachmut za město pevnosti, které je třeba udržet za každou cenu. Jeho vojákům hrozí podobný scénář jako v Mariupolu, kde Zelenský své vojáky také nesmyslně obětoval. Na druhé straně ukrajinské civilní obyvatelstvo má menší důvěru v Zelenského slova nebo ve schopnosti svých vojáků hromadně opouští region. Vývoj v Bachmutu a okolí a na dalších úsecích fronty můžete sledovat na interaktivní mapě. Zajímavé je, že přímo od Google, kterou budete moci sledovat v tištěném článku. Zelenský musí čekat na slíbenou pomoc. Bidenovi slibované tanky budou zřejmě přicházet až za několik měsíců. Bidenova administrativa slíbila Zelenskému převod 31 bojových tanků Abrams. K tomu však v dohledné době rozhodně nedojde. Bude trvat měsíce, než budou tanky dodány. Zelenský slavil a mnul si ruce v očekávání, když mu Vertevesten slíbil dodávku těžkých bojových tanků. Tolik Leo 2, tolik Challengerů, tolik Abramsů, seznam už byl skutečně dlouhý. Skutečnost však byla a je zcela jiná. Francie jako první vycouvala a oznámila, že žádné těžké tanky nedodá. Nizozemsko a Dánsko své přísliby stáhly, Španělsko své prohlášení o záměru nepotvrdilo, kandidáti na vstup do NATO, Švédsko a Finsko, budou o dodávkách tanků uvažovat až po svém případném vstupu do NATO, no a Polsko náhle zjistilo technické problémy a nyní stáčí ocas i Bidenova administrativa. Různá média s odvoláním na americké vojenské zdroje uvádějí, že dodání tanků Abrams není možné dříve než za několik měsíců. Mluvíme o měsících, ne o týdnech, řekl novinářům k Bidenovu oznámení vysoký vládní úředník. Pokud je nebudeme mít snadno dostupné v amerických zásobách, půjdeme cestou nákupu, abychom se ujistili, že pro Ukrajinu získáme odpovídající kapacitu. Konec citátu. To znamená, že v nejlepším případě bude mít Zelenský pro svou avizovanou jarní ofenzívu v plné polní k dispozici hlavní bojové tanky Leopard 1, které dodala německá vláda. No a i ty musí být nejprve zprovozněny v německých zbrojovkách. I to bude trvat týdny, ne-li měsíce. Vypadá to, že ukrajinská jarní ofenzíva se kvůli chybějící bojové technice jednoduše neuskuteční. Námořní manévry v Indickém oceánu začnou 24. února. Rusko zahajuje námořní manévry společně s Čínou a pozor, Jihoafrickou republikou. Rusko rozšiřuje strategická partnerství. Koncem února například začnou v Indickém oceánu společné námořní manévry námořních sil Číny, Ruska a Jihoafrické republiky. Podle oficiálních zdrojů, například zpráva znau.ch, plánují Rusko, Čína a Jihoafrická republika v pátek 24. února 2023 zahájit společné námořní manévry v Indickém oceánu u afrického pobřeží. Toto datum připadá na výročí ruského útoku na Ukrajinu. Jedná se snad o záměrnou provokaci vůči Západu.
V jeho Africké republice se již objevují nadšené zprávy o tomto manévru. Africká země se politicky a strategicky stále více zbližuje s Ruskem a Čínou. Jeho Africká republika totiž patří k zemím BRICS, zkrátka pro Brazílii, Rusko, Indii, Čínu a jeho Africkou republiku, které tvoří protipól k zemím G7, západní průmyslové země plus Japonsko. Brazílie mezitím zopakovala, že nechce dodávat munici na Ukrajinu a nechce se ani jinak podílet na válce mezi Ukrajinou a Ruskem, jak informovala například německá mainstreamová zpravodajská televize NTV. Jen před několika týdny se německý kancléř Olaf Scholz během své cesty do Latinské Ameriky dočkal výtky ze strany Argentiny a Brazílie, že se nebudou podílet na dodávkách zbraní a místo toho se zaměří na řešení vyjednáváním a jednáním. Tak, mnoho povyku pro nic. Mnichovská bezpečnostní konference končí bez výsledku. Dne 19. února skončila Mnichovská bezpečnostní konference se zkratkou MSC. Před zahájením konference se kolem ní strhl velký humbuk a objevily se i neshody. Nic z ní však v podstatě nevzešlo. Účastníci Mnichovské bezpečnostní konference MSC se tvářili, že jsou obzvláště důležití. V jejich elitním kruhu by se jí neměl účastnit každý. Nebyli přitom ani zástupci Ruska. Důvod? Konference nechtěla Rusku poskytnout platformu pro jeho údajnou propagandu. Naopak, účastníci se nechtěli o tuto výsadu, že mohou MSC využívat jako vlastní propagandistickou platformu s nikým dělit. Tato takzvaná exkluzivita se týkala i německé politické úrovně. Zatímco zástupci všech takzvaných starých stran zastoupených v parlamentech byli všichni pro váleční, zástupci jediné mírové strany zastoupené v německých parlamentech, Alternativa pro Německo AFD, byli jednoduše vynecháni a na konferenci nesměli. Jejich kritické hlasy by pravděpodobně nezapadly mezi válečné výlevy ostatních válečných štváčů. Válečná nálada by byla takovým prohlášeními zakalena. A tak byli téměř sami mezi sebou ti rádoby důležití váleční čtváči, povzbuzovači. Přesto z toho nic nebylo, nebo možná ani proto ne, že nesouhlasící, kteří by mohli dát nějaký podnět, nebyli ani připuštěni. A tak se dusili ve vlastní šťávě, nebyli schopni myslet jinak a tak rádi oslavovali svou domnělou důležitost. Jak malý význam MSC má, ukázal ze všech lidí právě malý severokorejský tyran Kim Jong-un. Navzdory všem pomluvám v Mnichově opět vyhodil do vzduchu potenciální odpalovací zařízení jaderných hlavic. Reakce z Mnichova, spousta horkého vzduchu spojená s prázdnými slovy a projevy zděšení. Tak to byla troška ironie k Mnichovské konferenci a jdeme dál, protože u tohoto tématu ještě zůstáváme. Mělo by se Německo přeměnit na válečné hospodářství. Olaf Scholz chce posílit německý zbrojní průmysl. Olaf Scholz byl zpočátku nápadný svou váhavostí, co se dodávek zbraní týče. Nyní však prosazuje mezinárodní nákupy zbraní pro Ukrajinu. Podle jeho požadavků by měl německý zbrojní průmysl vyrábět nepřetržité dodávky. Kancléř Olaf Scholz se během svého projevu na Mnichovské bezpečnostní konferenci vyslovil pro výrazné zvýšení výroby německého zbrojního průmyslu, jak informoval například Finanznachrichten.de.
Podle jeho názoru rusko-ukrajinská válka ukázala, že existuje zvýšená poptávka po zbraních a munici. Vyslovil se také pro dodávky bojových tanků na Ukrajinu. Na Německo byl nejprve vyvíjen nátlak ze strany ostatních zemí na to, aby uvolnilo pro Ukrajinu tank Leopard a různé země tak mohly na Ukrajinu dodat své tanky. Scholz pak 25. ledna slíbil, že Ukrajině pošle dva tankové prapory z tanky Leopard 2. Jakmile však německá vláda tento slib učinila, ostatní země NATO od něj náhle ustoupily. Kromě Německa chce v současné době dodat tanky Leopard pouze Portugalsko. Ostatní země, jako například Kanada nebo Španělsko, odložily své dodávky tanků Leopard do budoucna nebo se jednoduše náhle odmlčely. Obě jsou OSN zakázány. Zelenský chce od Západu kazetovou munici a fosforové bomby. Zelenský nadále ztrácí pozice v Donbasu, jeho zoufalství roste každým dnem. Proto nyní požaduje, aby mu Západ dodal kazetovou munici a fosforové bomby. Obojí je zakázáno a postaveno mimo zákon OSN a její použití je považováno za válečný zločin. V prosinci loňského roku jsme informovali, že Zelenský zřejmě používá v Donbasu kazetovou munici zakázanou a postavenou mimo zákon OSN, čímž se dopouští válečného zločinu. Jak se dalo očekávat, hodnotový Západ a jeho linií loajální média tento zločin zatajili. Zelenský je přece údajně ten hodný. Tentokrát by však pro hodnotový Západ mělo být obtížné rozprostřít pláštík mlčení nad diskuzí o kazetové munici a jejím použití. Vždyť to byl sám Zelenského náměstek Oleksandr Kubrakov, kdo v souvislosti s Mnichovskou bezpečnostní konferencí požadoval, aby Západ dodal kazetovou munici a také fosforové bomby. Kazetové munice se nad cílem rozletí na mnoho malých projektilů a výbušných zařízení a tím pokryje větší plochu, v níž se mohou nacházet samozřejmě i civilisté. Fosforová munice zapaluje nebo způsobuje požáry, které nelze hasit běžnými hasícími přístroji. V důsledku toho může jejich použití způsobit lidem těžké popáleniny a otravu. Mnoho států podepsalo úmluvu o zákazu výroby, hromadění zásob a použití kazetové munice před více než 20 lety. Ne však všechny, zejména největší světový výrobce zbraní, válečného materiálu a munice tuto úmluvu OSN neratifikoval. Zelenský pravděpodobně spekuluje o tom, že válečnická klika, která v současné době okupuje Bílý dům kolem ospalého Joea Bidena, se o úmluvy OSN nestará a nechá Ukrajině příslušnou munici a bomby. Ukrajina požaduje dodání mezinárodně zakázané kazetové munice i kontroverzních fosforových zápalných zbraní, jak uvedl mainstreamový zpravodajský server NTV. Upozorní, že je to informace z mainstreamu. NATO a němečtí politici to odmítají. Evropská komise považuje dodávku standardní munice spíše za úkol pro členské státy. Tak a pokračujeme další zprávou. Ruský prezident Putin vystoupil s šokujícím projevem. Západní elity plánují světovou válku. Byl to údajně Západ, kdo rozpoutal konflikt na Ukrajině a nyní se Západ snaží, aby válka byla celosvětová. V šokujícím projevu to v úterý prohlásil ruský prezident Vladimír Putin. Cituji. Cílem Západu je neomezená moc. Jsou to západní země, které vypustily džina z lahve, řekl Putin během svého projevu. Podle prezidenta, elita západního světa využívá Ukrajinu jako zeď proti Rusku. Čím více vyspělých západních systémů přichází na Ukrajinu, tím více musíme bránit naše hranice. V naší zemi je složitá situace, říká dále Putin. Rusko podle něj vyzvali
krajané v Donbasu, aby je zachránilo a osvobodilo od útlaku Ukrajiny. Ukrajina je podle něj nenávistný neonacistický stát, který utlačuje ruskojazyčné obyvatelstvo v zemi. Putin hovoří také o postoji Západu k Rusku a o plánech NATO na rozšíření. Putin obvinuje západní země z válečného štvaní, lhaní obyvatelstvu a plánování krvavé operace v Donbasu. Rusko nebojuje proti ukrajinskému lidu, pokračoval Putin. Západní elity se netají svými cíly. Chtějí s námi skoncovat jednou provždy. Plánují přeměnit lokální konflikt v globální, řekl dále Putin. Projev ruského prezidenta přichází jen několik dní před výročím postupu ruské armády do Donbaských republik. V projevu Putin rovněž oznámil, že Rusko pozastaví platnost dohody o jaderném odzbrojení s USA. Joe Biden chce zřejmě globální válku. Bidenova administrativa předává Zelenskému bomby dlouhého doletu naváděné pomocí GPS. Bidenova administrativa předává Ukrajině bomby dlouhého doletu naváděné pomocí GPS, které jsou schopny zasáhnout vzdálené cíle. Bomby s prodlouženým doletem JEDAM mohou detekovat cíle vzdálené 70 kilometrů a americká armáda je definuje jako přesně naváděnou munici. Podle zpráv z médií Bidenova administrativa předává Zelenskému bomby dlouhého doletu naváděné pomocí GPS Boeing. Ty jsou podle vojenských odborníků schopny zasáhnout cíle na vzdálenost 70 kilometrů. Pentagon oficiálně nepotvrdil, že posílá upravenou verzi munice Boeing Joint Direct Attack Munition, ale uvedl, že pošle pouze přesnou leteckou munici v rámci balíčku v hodnotě 1,85 miliardy dolarů, který byl oznámen již 21. prosince. Dvě osoby obeznámené se záležitostí však potvrdili, že se jedná o zbraň JEDAM s prodlouženým dosahem, známou jako JEDAM-ER. Požádali, aby nebyli jmenováni, protože podrobnosti nesměly být nikdy zveřejněny. Mluvčí Pentagonu Kelly Flynn zmínil, že USA nebudou munici identifikovat z důvodu operační bezpečnosti. Tyto střely používá americké letectvo a námořnictvo a prodávají se ve 26 zemích. Uvádí se také, že 20. ledna získala společnost Boeing od amerického letectva v rámci stávajícího kontraktu zakázku na výrobu munice v hodnotě 40,5 milionů amerických dolarů. Práce mají být dokončeny do 30. června. Je tedy pravděpodobné, že americká armáda a Ukrajina vyvinuli metodu odpalování těchto JEDAM bomb z letadel ukrajinského letectva. JEDAM jsou hardwareové soupravy založené na technologii GPS, které přeměňují jednoduché volně padající bomby na řízenou munici pro každé počasí. Souprava obsahuje inerciální navigační systém a přijímač GPS pro zvýšení přesnosti, dále malá křídla připevněná ke středu bomby a ocasní jednotku s řízeným ocasem, která umožňuje bombě upravovat svůj kurz při přibližování k cíli. Součástí zařízení je navigační a další vybavení. JEDAM-ER byl vyvinut ve spolupráci s Královským australským letectvem pro 230-kilové bomby a později byl ve spolupráci s Jižní Koreou vyvinut muniční systém o hmotnosti 907 kg. Kromě toho britský výrobce zbraní AE Systems vyvíjí naváděcí systém JEDAM vybavený soupravou pro leteckou protilodní munici. Hodnotový západ s často dezorientovaným Sleepy Joe Bidenem jako figurantem v čele válečných štváčů chce zřejmě za každou cenu změnit regionální válku ve válku globální, jak se o tom ve svém projevu zmínil Putin.
A jdeme dál. Biden a Nulandová posedlí snahou dotlačit Ukrajinu do NATO. A Trump? Musíme odstranit všechny válečné štváče a globalisty. Prezident Donald Trump ve svém novém předvolebním videu jmenovitě obvinil Joe Bidena a náměstkyni ministra zahraničí Viktorii Nulandovou ze skutečnosti, že třetí světová válka nikdy nebyla blíže. V případě znovu zvolení Trump prohlásil, že odstraní všechny válečné štváče, podvodníky a zkrachovalce ve vládě. Trump k tomu řekl, cituji, všichni, kdo se chtějí stát prezidentem, se musí vrátit do své země. Třetí světová válka nikdy nebyla blíže než dnes. Musíme zničit všechny válečné štváče a globalisty, kteří staví Ameriku na poslední místo, stejně jako Deep State, Pentagon, ministerstvo zahraničí a vojensko-průmyslový komplex. Jedním z důvodů, proč jsem jako první prezident po desetiletích nezačal žádnou válku, je to, že jsem jako jediný prezident odmítl katastrofální rady těchto generálů, byrokratů a takzvaných diplomatů ve Washingtonu, kteří vědí jen to, jak nás dostat do konfliktů, ale nemají ponětí, jak nás z nich dostat ven. Po celé desetiletí to byli ti samí lidé, jako Viktoria Nulandová a mnozí ji podobní, kteří byli posedlí tlačením Ukrajiny do NATO, nemluvě o podpoře převratu na Ukrajině ze strany amerického ministerstva zahraničí. Tito lidé již dlouho usilují o konfrontaci, stejně jako ve válce v Iráku a jinde, a nyní jsme na pokraji třetí světové války. Mnoho lidí to nevidí, ale já to vidím a v mnoha věcech jsem měl pravdu. Mnoho lidí dnes říká, Trump měl ve všem pravdu. Nic z toho však nijak neomlouvá obludnou a strašlivou invazi na Ukrajinu, ke které by nikdy nedošlo, kdybych byl prezidentem. Ani ve snu. Znamená to, že se tady v Americe musíme zbavit zkorumpovaného globalistického establishmentu, který po desetiletí spackal všechna důležitá zahraničně politická rozhodnutí. Včetně prezidenta Bidena, o němž jeho vlastní lidé říkají, že nikdy neudělal dobré zahraničně politické rozhodnutí. Pokud jde o naše vztahy s jinými zeměmi a konflikty, musíme tyto lidi nahradit lidmi, kteří budou jednat v nejlepším zájmu amerických občanů. Během mého působení jsme dosáhli neuvěřitelného pokroku v tom, že jsme se zbavili lidí, kteří stavěli americké občany na poslední místo a přinesli mír My tuto misi dokončíme. Ministerstvo zahraničí, Pentagon a Národní bezpečnostní úřad budou na konci mého funkčního období k nepoznání. Za mé vlády to tu změníme. Vyřešíme problémy, stejně jako jsem to dělal 4 roky já. Nikdy jsme se neměli tak dobře, jako když jsem byl v úřadu právě já. Zabráníme lobbystům a velkým zbrojním společnostem, aby naše vysoké vojenské a národně bezpečnostní činitele hnali do konfliktu, jen aby je po odchodu do důchodu odměnili lukrativními místy s výdělkem milionu a milionu dolarů. Stačí se podívat na globalistické válečné štváče a zbrojní lobby, kteří podporují naše odpůrce dary. Jsou to válečné frakce. Já jsem prezident, který přináší mír, a to mír prostřednictvím síly. Existuje důvod, proč jsme za mého působení neměli žádné konflikty. Existoval důvod, proč jsem se nezapojovali do válek. Protože ostatní země nás respektovaly. Od začátku jsem zcela přebudoval naši armádu. Nechtěli si s USA zahrávat. Teď se nám smějí. Se správným vedením bychom mohli konflikt na Ukrajině ukončit do 24 hodin. Na konci mých příštích 4 let budou všichni váleční štváči, podvodníci a zkrachovalci ve vyšších patrech naší vlády pryč. Budeme mít novou úrodu schopných představitelů národní bezpečnosti, kteří věří především v obranu životně důležitých zájmů Ameriky.
děkuji vám. Tak toto byl projev, předvolební projev Donalda Trumpa, který se opět rozhodl kandidovat v příštím, nebo v příštím roce na post amerického prezidenta. A na závěr tady vidíte, že předpovědi, které jsme vždycky dávali v tomto případě, že pokud by vyhrála volby například Clintonová, Biden, Harrisová a podobně, takže bude válka s Ruskem a ano, potvrdilo se to, je válka s Ruskem. Já osobně věřím tomu, že kdyby zůstal prezident Trump ve funkci, tak bychom tu dnes žádnou válku neměli. Vážení a milí posluchači, to je ode mě ze studia Berlín Svobodného rádia pro dnešek vše. Já se s vámi loučím, doufám, že se vám nový formát líbil a